Vítejte již pořadí při druhém magazínu Starobrno univerzitní ligy v Malé Kopané. Jmenuji se Pavel Golasovský a tak jako minule vám představím tři nedávné zápasy z podzimní části ligy. Pojďme tedy na to. Unistars Brno chtěli ve skupině C potvrdit roli favorita proti FK Tatran Kedluben. Oba týmy však v předešlém zápase prohráli a nedokázali vstřelit ani jeden gól. V šestém kole si tedy chtěli napravit chuť. Hráči Unistars Brno si nechceli v šiestom kole pripustiť žiadne zaváhanie. Na hostujúci tým FK Tatran Kedluben vybehli plnou silou a už do polčasu viedli 3-0 po góloch Nguyena, Sváčka a kapitána Tomáša Tinku. Dneska se nám hrála dobře, nechali nám celkem dost jako prostoru. Hlavně kluci byli dneska celkem v pohodě a co se týká zakončení, jsme měli jako taky štěstí. Což minulý týden jsme vlastně prohráli 3-0, když se nám nedařilo nic, takže dneska jsme si asi to štěstí zase vybrali po delší době, ale jako kluci hráli dneska dobře. V posledných minútach druhého polčasu ešte dvomi gólmi navýšil výhru domácich na konečných 5-0 Zdeněk Tinka. Názov týmu Unistars. Ako to vzniklo ten názov? Jsme se prostě sešli, když to tady začalo, vlastně teď je třetí rok. Na začátku přišel Roman Teplý, který to založil. A ten název, nevím, jestli to vycucal z pestu. Týmy z druhé poloviny tabulky B, Paralympiakos a Sparta, proti sobě svedli v sedmém kole boj v tuhé zimě, který nakonec skončil nerozhodně 4-4. Za Spartu zejména exceloval třemi góly Šimon Pitěl, ale hattrickem na druhé straně uhasil prvopoločasovou blamáž Nikola Hásek. Celkem kosa, jak se vám hrálo v takové zimě? Jo, přesně tak, no, jak říkáš, tak trvalo nám, než jsme se rozehráli, dostali jsme tři rychlé fíky a pak jsme se zahřáli, tak jsme jim tam nějaký dali a nakonec si myslím, že to skončilo spravedlivě remízou. Kluci mě určitě pomohli, bylo to týmový. Byli to vlastně, no minule jsem dal první gól, tak teď jsem dal tři, tak když to tak bude pokračovat, tak se zlobit nebudu, ne? Bude to fajn. Jsi zatím spokojený s vašimi výsledkama v probíhající sezóně? Tak my jsme se přihlásili na první sezónu teďka, takže jsme nic moc neočekávali. Chytli jsme silný týmy na začátku, takže jsme první tři zápasy prohráli. A teďka naštěstí tak nějak pobírkujeme nějaký body, takže nejsme úplně poslední. Nám to stačí, nemáme zase takové ambice. Super, hodně štěstí, díky moc. Taky děkuji, mějte se. Ve skupině A proti sobě bojovali dva nejsilnější týmy na čele tabulky. Bývalí mistři Namlsaní Cukráři a vicemistři Imperium. Jak tento šlagr osmého kola dopadl, vám přiblíží sedmička z Imperia Alexander Lawrence. Tak pre nás je to velký zápas, hlavně už len proto, že jsme s nimi prehrali v finále minuloročné, takže odveta prostě so všetkým, čo malo byť. Chalani prostě boli nahecovaní, chceli jsme ten zápas obrátiť, keď jsme prehrávali 1-0 a nevyšlo to, nevadí. Můžeš nám trošku popsat ten tvůj gól, jak ses k tomu dostal? Jo, tak jako chalani mi to nahrali super, prihrávka do nohy, já jsem si to len prebral, bol proti mne obranca. Snažil jsem se rozpohybovat trošku, čo mi vyšlo, volnil sa mi priestor na lávačku. Tam to už bylo trošku o šťastí, či tu dám k tyčke, alebo nie, a vyšlo to ako malé. Trošku nám chýbalo šťastíčko ku záveru, keď sme nastrelili tyč, ale to k tomu patrí. Lawrence je so šiestimi gólmi momentálne najlepším strelcom svojho týmu. Áno, to som. Podívejme se tedy, jak vypadají jednotlivé tabulky po osmém, respektive devátém kole, jelikož ve skupině A je 11 týmů. Na jejím čele vládnou zmíněné dva týmy, Namlsaní Cukráři a Imperium, přičemž druzí jmenovaní mají oproti bývalému mistru zápas k dobru. Poslední příčky okupují ad hoc a spekulanti, kteří si za celou dobu vybojovali jen po jednom vítězství. Ve skupině B okupují první místo tým Chitney, který zatím ještě neprohrál. Před druhým FC Big Test Icicle zdrží dvoubodový náskok a zápas k dobru. Na opačné straně si 4 body za 4 remízy připsal tým BJ Simon a stále čeká na první vítězství. Totež by chtěli i chlapci z Masaryk International Football Club A. No a nakonec je tu tabulka C, již vévodí The Invincibles, Unistars Brno a Victoria's Secret. Tyto tři týmy se bodově osamostatnili od zbytku tabulky a mají několika bodový náskok před valašským oddílem a Masarykovým mezinárodním fotbalovým klubem B. Předtím, než skončíme, bych vás chtěl pozvat na druhý ročník mezinárodního turnaje studentů s názvem Winter Cup. Bude se konat v sobotu 21. listopadu v hale klubu Tatran Bohunice. Přihlásit se může 12 týmů a hrát se bude systémem 4+1.
Registrace probíhá na stránce www.fotbal.univerzitniliga.cz, kde najdete všechny informace i ohledně univerzitní ligy. Závěr podzimní části vám přiblížíme v dalším magazínu. Zůstaňte proto s námi i nadále a těšíme se na vás příště. Loučím se s váma já, Pavel Golasovský, dále Laura Kováčová a Michal Kuper.